Ahoj, vítám vás u dalšího videjka z Pálje. Stále tady ještě nemáme pokračování z těch kvestíků, ale po videjku, co nás čeká ve hře. Tady máme videjko, kde si řekneme, co už ve hře máme. Ještě na úvod. A zase něco, co se chystá je, že s blížícím se podzimem se nám prý změní i vzhled palie, takže předpokládám, že tu budeme mít trošku barevnější scenery. No a teďkon už se vrhneme na to, co je tu teďkon aktuálně nového. Jako první si asi řekneme to, že Magi Market je u konce. Dneska ráno, když jsem to zapínala, tak jsem se tam ještě spavnula, ale píší, že je konec Magi Marketu. A co se týče Magic Marketu, tak tam byl uh, trošičku problém, který za celý ten uh, event nedokázali vyřešit. A to byl problém se stamp cards. Některý ty stamp cards totiž, ne všechny, ale některý, asi dvě nebo tři ty ceny, se jistá. Tak uh, tam, ačkoliv jsme splnili ty požadavky, tak jsme neobdrželi odměnu. A samozřejmě o tom ví a chybějící předměty chtějí hráčům brzy udělit. A další info se dozvíme v samostatném oznámení. Tak dále, když už jsem takhle doma, tak si řekneme něco ohledně ničení plodin. Aktuálně už můžeme plodiny prý ničit. Pozor, semínko zpátky nedostaneme. Jo, takže dávejte si pozor na to, co sázíte. A ještě než si to vyzkoušíme, tak tady máme nějaké další info, a to je, že když jsme online, tak plodiny pokračují v růstu, aniž bychom se museli vracet na pozamek. Což jsem ani nevěděla, že se musíme vracet na pozamek, protože já, jak věčně lítám s tím plným inventářem vyhodit si ho do truhel, tak jsem ani nezaznamenala, že mi třeba nerostou plodiny, jo, protože sem chodím fakt každou chvíli. No, ale teďkon uh, vlastně budou růst, i když uh, sem nebudeme chodit. Ale nesmíte zapomenout, rostlinky zalejvat, protože potom samozřejmě neporostou. Dále ještě byly aktualizovány ikony jablek a Rajčat, aby se lépe odlišily. Jak to ničení funguje, se samozřejmě hned podíváme. Tak zasadíme si Markefilm. A teď, vlastně, jak máme tu motiku, tak bychom měli pouze podržet právě tlačítko. A, OK. Musí se to teda hodně zaměřit. A semínko teda, jak si můžete všimnout, jsem zpátky nedostala. U zahradničení a zároveň rybaření ještě chvilku zůstaneme. Byl aktualizovaný popisek hnojiva Speedy jeho prodejní hodnota byla snížena z 10 zlatých na 5 zlatých. Nákupnice nahnojivá byla snížena z 20 na 10 medailí. Dále tady máme něco ohledně červých farem jak klasických, tak i těch Glow Worms. Bude menší produkce z vařených pokrmů a větší produkce z hvězdičkové kvality. Takže suroviny hvězdičkové kvality budou dávat více červíků. Zároveň bude dvakrát více hnojiva Speedy než dříve. Důvody pro tyto změny vznikly v rámci výzkumu, jak vyladit cake parties. Kdyby někdo nevěděl, co je cake parties, tak já to hodím do popisku videa. Tam se dozvíte více, protože já jsem se nějak jako ke cake parties ještě vůbec nedostala. Sama pořádně nevím, jak to funguje. Takže kdyby to někoho zajímalo, tak najdete odkaz v popisku videa. Teď ještě chvilku zůstaneme u těžby. Ze středně velkých kamenů, ze kterých těžíte pálium, nyní padá další ruda. Minimum je teda dvakrát palium z jedného kamene. Bude za to i více zkušeností do dovedností. Ještě byla zvýšena hodnota semen stromů, to vám tady teď vyjede, protože jsem si to nechtěla vypisovat celý, protože jsem lemralína. No a přesuneme se k další dovednosti a to je vaření. Prodejní hodnota u všech pokrmů byla snížena o 25%. Větší fokus poskytnou tyto recepty a naopak menší fokus dávají tyto recepty. U receptů ještě chvilku zůstaneme, protože máme nově ve hře dva nové recepty a tím je Hot Hounds a Crab Gambo. Recepty se dají získat v domu dvou jistých vesničanů. Více vám asi nepovím, protože více tam jsem nevyčetla. Kon se přesuneme na workbench. Recepty na nástroje byly přesunuty z equipment do vlastní karty, chtěli tím tak zabránit nekonečnému scrollování. Máme to teda takto rozdělený. Dále tady máme aktualizované rozhraní pro nastavení stylu dveří a stěn. Toto najdeme v nabídce H. Já osobně si vůbec nepamatuju, jak to tady bylo, protože já jsem... Já nevím, já jsem tady moc jako často nechodila do tady toho nastavení. Já jsem tady v tom háčku byla asi dvakrát, když jsem si chtěla posunout třeba takhle ten stan nebo něco ale nic víc jsem neskoumala, takže vůbec nevím. Ale mělo by to být více přehledné. Když už jsme u té úpravy domečku, tak dále tady máme interakci s vanou a umyvadlem. Nemám ani vanu, nemám ani umyvadlo, chodím se koupat do jezírka. Takže vám tady teď dáme videjko, které bylo přímo na news, ať se na to můžete podívat. Je to vlastně, že vám poteče voda. Tady máme nový emote, zmiňovala jsem ho v minulém videu, je to vlastně klečící emote. Já se tady podívám, zkusíme ho dát místo, já nevím, tohohle. Ok, to vypadá dobře, to vypadá v pohodě. No a na poslední dvě věci se přesuneme z našeho pozemku do města. Pro milovníky outfitů teď zavítáme do gelova obchodu. Máme tady totiž čtyři nové oblečky. Konkrétně tento obleček má i motýlí efekty, takhle jak vidíte ty motýlky, tak takhle kolem vás budou lítat. A vypadá to docela hezky, Oh, třeba tento je fakt luxusní, ale je to vlastně novinka pro hráče, kteří rádi utrácí penízky za hry. No a na závěr zavítáme za Zekim. Zekiho černý trh v podzemí byl tady ta kočka. Tady byla vždycky, jakože kolem těch dveří. Já mám pocit, že jsem to tu nikdy neviděla. A nevím, jestli jsem zase ignorant, nebo... Nevím. Wow, počkat, počkat, počkat. Tady ty schody nebyly. OK. Tady je to úplně jiné. Ježíš, tady je to úplně jiné. Oh, tady je to nějaký větší. OK, tady potom, až vlastně bude ten čas, kdy se tady Zeky objeví, což je vždycky přes noc, tak tady by měly být různé položky ke koupení. A vypadá to dobře, vypadá to hodně dobře, takhle, taková výstavka. Tady máme další mašinku. Hele se, počkat, já jsem zrovna u sebe měla jeden koník, tak to rovnou otevřeme. A dostali jsme další glowwormíky. Hm, tak, ty se budou určitě hodit, protože glowwormíci... Jo, těch bude hodně potřeba. Ok, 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 dobře, dobře. Tady si můžeme i zakoupit asi časem baťoch, ale tady, fuha, tady je tu nějaká interakce s něčím, asi. Teď to asi úplně nezjistím, protože uh, tu není ani zeky a není tu ani red. Nebo předpokládám, že tu není ani red. Každopádně vypadá to tu, vypadá to tu, hodně zajímavě. Vypadá, že je tu ještě hodně práce, protože jsou tu nějaký sutiny, ale... Jo, tady se nám začínají objevovat první gambleři. <laughs> ale, ale vypadá to zajímavě. Tady je nějaká chodbička. Tu je zavřeno ještě. Tady je nějaký. Jo, aha, tady máme ten bar. Vypadá to hodně zajímavě, vypadá to hodně fajn, líbí se mi ten bar hrozně, ten, ten je strašně pěkný, ten, toto se mi fakt líbí a jsem zvědavá, jak to tu bude potom teda vypadat večer. To už si teď neukážeme bohužel, protože já za chvilku budu muset letět, ale ještě se podíváme sem. Jo, počkat, to je cesta do Retova Storage. A tam nemáme klíč, to by jsem se musela podívat na druhém účtu. Tam klíč mám, ale, ale to nevadí, to nevadí. No, každopádně vypadá to fakt dobře. Ještě by se hodila nějaká interakce, abychom si mohli sednout, ale to přijde. OK, z dnešního videjka by to bylo všechno, já doufám, že jsem na nic nezapomněla. Samozřejmě v news byl i obrovský seznam opravených chyb, které vám tady teď ukážu. Pokud byste si chtěli to news projít sami, tak odkaz najdete v popisku videa. Já doufám, že vy, co třeba news nesledujete, že vám to nějak pomohlo. Já se s vámi dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí. Pokud se chcete přidat na náš fanouškovský Discord, tak v popisku videa najdete odkaz na link, který můžete se přidat. Určitě tam najdete někoho, s kým byste páli mohli hrát. Já se na vás budu těšit, my se uvidíme u nějakého dalšího vríka. Mějte se krásně, ahoj!